Takže v podstatě byly další e-maily, které v podstatě ve mně evokovaly znovu připomenout, jak v podstatě se chovat k akumulátorům tady u dronů nebo tady třeba u letadla, co teďka lítám, přirozeně, jak ty baterky se chovají, jakým způsobem by se měly skladovat, pokud je delší dobu nepoužíváme, neboli máme třeba přes zimu odstávku, a kde to jde automaticky, kde se to koná pomocí procesoru a kde to musíte dělat ručně, manuálně. Takže já teďka prostě se budu snažit vysvětlit. Myslím si, že tak, jak to dělám já, by to mělo být správně, protože mám tady Fantoma 3 Advance už dobrý 2 roky, mám tam baterky, které mají přes 150 cyklů a kromě toho, že jim v zimě rychleji klesá napětí, musím na to dávat pozor a mají přirozeně menší kapacitu, tak je furt bez problémů používám. Jo? Ještě na ně stále jsou schopné lítat třeba, já nevím, 12 minut, 10 minut. Takže v podstatě dalo by se říct, že u těch dronů, teď se budeme bavit o DJI a je jedno, jestli je to Phantom 3, 4, Mavic nebo Spark, tak tady jsou v podstatě takzvané inteligentní baterie. Ano. Ta baterie stojí samozřejmě nějaký ten peníz, u trojky to stojí 4 000, myslím, že u čtyřky 4,5. A jde o to, že jsou to buď 3 články nebo 4 články a jsou to lipoly. To znamená, tam je jednoznačně daný, že lipol baterie by se neměla dostat napěťově pod 3 V. Pokud se tak stane, tak můžete tu baterii zničit. Osobní zkušenosti říkají, že u normálních lipolek, které nemají žádný procesorový hlídání, kapacity, napětí, teploty, tak jak je to tady u Phantom řady nebo u DJI produktů, tak u letadla prostě mám takovouhle obyčejnou baterii 3 článkovou a musím se o ní starat. Musím tam mít taky nějaký hlídání napětí, abych ho nepodbíbil. Tak asi takto. Tady u těch Phantomů nebo u DJI produktů ta baterka není jenom samotná baterie, ale je tam vevnitř tištěný spoj, na kterým je samozřejmě plnohodnotný procesor, který v podstatě nám hlídá úplně všechno. Kapacitu, napětí, teplotu, kolik cyklů ta baterie má a tak dále. Přes řídící jednotku nám potom jde kompletní telemetrie tady do našeho mobilního telefonu. A tady potom už můžete v průběhu v podstatě letu nebo před letem nebo kdykoliv se podívat na stav té baterie. No, to znamená, kolik jste do ní nabili, kolik vám za tu dobu klesla kapacita. U nových baterií to jde míň, u starších to bohužel za stejnou dobu jde rychleji dolů ta kapacita, tím pádem i napětí. Jo? Zjistíte, kolik máte cyklů, zjistíte teplotu baterky při letu, v podstatě kdykoliv. Výhodou je, že pokud tu baterku používáte v podstatě obden, jo, že opravdu lítáte často, tak jak jsem to dělal já, tak normálně přijdete, baterku nabijete a víte, že jdete do 48 hodin lítat. Jo? Kapacita vám tam klesne o pár desítek procent, napětí vám zůstane na 4 V. Ano. A potom, když tu baterku samozřejmě dolítáte, tak záleží, jestli lítáte až na těch 10%, což je to druhé varování. Tam už se může dostat napětí na článku k 3,5 V na článek v zátěži, což už se blíží té hranici těm 3 V a nedělá to těm baterkám dobře. Myslím si, že když končím na 30% na tom prvním varování, tak samozřejmě přijdu o 3-4 minuty letu, ale zase prodloužím životnost té baterie, protože v podstatě při zátěží odstavuju a má třeba 3,7 V na článek. Je to rada od zkušených lidí, co lítají helikoptéry a tam ty baterky třeba lítají 2-3 sezóny. Už to nemá takový power, ale furt ta baterka je použitelná a má třeba přes 200 cyklů. Takže já baterku, když ulítám pravidelně, tak ulítám jenom na 30%, do 30% kapacity a pak ji odstavuju. Jo? Pak ji normálně dám na nabíječku a výhodou je, že vy ji nabijete do plna a potom u dvojek to moc dobře nefungovalo, ale u trojek si můžete nastavit v aplikaci DJI Go,
po kolika dnech se mají ty baterie samo vybíjet na zhruba 80% kapacitu a na napětí kolem 3,8 V na článek. Takže pokud to máte tak, jak to mám standardně já, 10 dnů, tak po 10 dnech si ty baterky začnou sami vybíjet, takže vy je v podstatě můžete třeba na 2, na 3 měsíce nechat v klidu. Jednou za čas je dáte do drona, skladovat je budete mimo dron a podíváte se přes aplikaci, jaký tam máte napětí, kolik tam máte kapacity. Ty baterky by to měly udržet, ano. Samozřejmě, když jdete lítat, tak ji před letem dobijete a zase lítáte. Takže tady se o to stará pokročila elektronika, procesor a de facto opravdu, kdybyste přes zimu nelítali, tak je dobrý ty baterky nabít a potom jednou za 2 měsíce jenom zkontrolovat, jestli to má to správné napětí, případně to jenom lehce nabít. Jo? Ona by se zase měla srovnat na to skladovací napětí a na tu kapacitu. Tady to za vás dělá elektronika. Tady v podstatě je baterka, která nemá žádný kazatele, takže buď to máte přes telemetrii v letadle, to mám já, přes senzory, anebo budete muset připojit baterku na nabíječku, která vám ukáže v podstatě napětí na článcích. A tady zase využijete pokročilou nabíječku na storage režim, kdy v podstatě ta nabíječka to nabije zase na nějakých 80% kapacity a na napětí 3,8 V na článek a pak baterku odstaví. Jo? S tím, že tady můžu pozor na lepší nabíječce i balancovat a vlastně si takhle jí z dlouhodobého hlediska vlastně udržovat v kondici. Zase, když lítám obden, tak ji zase nabiju a už to nějakým způsobem neřeší. A i tady, čím ta baterka je starší, tak tím pádem se i rychleji ztrácí kapacita a jde samozřejmě i napětí a výkon dolů. Teďka, když lítáte v létě, tak řešíte, že baterka ve Phantomovi je příliš teplá, má třeba přes 50 stupňů, celkově ten dron hoří, teplý je gimbal, teplá je kamera, i ty baterky v letadle, záleží, jak máte odběr přes motor, ale i tam se to samozřejmě zahřívá, včetně regulátoru, ale nemůže dojít k tomu, že by vám zimou kleslo napětí. Ale teď v zimě se hodně lidí ptá, jestli se s dronem dá lítat v zimě. Já říkám, proč by se nedalo. Může se lítat v nule, může se lítat i v minus 10. A to jak s dronem, tak klidně i s letadlem. Běžně tak teďka lítám, když je kolem nuly. Může i foukat studený vítr, není problém, ale v tom případě platí jedna důležitá zásada. Když jsou ty baterky nový, jo, nebo mají málo cyklů, tak do těch 60 do 70 cyklů, vlastní zkušenost, testoval jsem to minulý rok, tak když je dáte do stroje a mají i k té hranici 15 stupňů, kdy už vám potom vlastně aplikace vlastně nenastartuje motory z toho důvodu, aby právě při výkonu nepokleslo napětí, když jste nestratili výkon a dron vám nespadl dolů, tak nový baterky drží i ve studeném stavu líp to napětí, o kapacitě nemluvím, ta je třeba 100%, ale napětí je to, co vám zima bere. Jo? Mobil taky v podstatě mě zamrzl vinou mrazu. Ne, že by nebyla kapacita, ale prostě zamrzl. Jo? Ty baterky nesmírně trpí. Samozřejmě, když potom už je dáváte do modelu předehřátý, jo, tak zase se už nemusí zahřívat při letu a jejich funkčnost je zase mnohem, mnohem lepší. Kdežto, když jsem dal do stroje baterku, která měla 100 cyklů a víc, jo, a měla 15 stupňů před startem, tak první, co jsem udělal, jsem nastartoval motory, dobrý, ale jakmile jsem vzlítl a přidal play výkon nahoru, tak okamžitě, když jsem sledoval napětí, tak mě šlo normálně 3,5, 3,4 a ta baterka se musela vlastně při tom letu zahřát a teprve potom to napětí vůbec drželo nějakou hodnotu ve žlutých číslech, jak já říkám. Takže když dáte do stroje baterku novou, tak vám bude napětí držet lépe než baterka, která je stará. Proto je dobrý v zimě, když jdete na výlet, tak rozhodně mít baterky někde v teple, mít sebou nějaký ty nahříváky, před letem tu baterku třeba nahřát, už na nějaký napětí, protože ještě vám v zimě trvá, než se zahřeje řídící jednotka. A čím starší baterka je, tím je to náchylnější. I na staré baterie se dá v zimě lítat, ale s větší opatrností a už tam ty baterky do toho stroje nesmí být vůbec studený. Opravoval jsem Phantom 4, kdy pán měl dvě baterie, to je jenom příklad, první baterii vylítal, protože vyšel z auta, měla normálně třeba 20 stupňů, zalítal si bez problému, jo.
přistál z batohu, který měl ale na zemi celou dobu, těch 20 minut, co to lítalo, tak udal studenou do stroje, vzlítl, pod stroj si zavěsil ještě tenkrát nějakou 360 stupňovou kameru, že bude snímat, vyletěl do 150 metrové výšky zhruba, no a přirozeně, jak byla ta baterka podchlazená, tak kleslo napětí, kapacitu měl v pořádku, kleslo napětí, motory ztratili výkon, dron se neudržel a skoro pádem spadl do sněhu. Ale byl gimbal zničený, tělo zničený, že jo, a škoda za nějakých 12 000 plus tělo. Takže a jenom tím, že si to neuvědomil, že v podstatě, když má studenou baterku, tak musí prostě dávat pozor na to, jak to chová. To stejný do letadla, když dám studenou baterii, tak když mu vytnu, tak za chvilku mě řve napěťový senzor, že jdu pod 3,5 V na článek, jenže tady výhoda letadla je u tohohle typu, že vypnu motor a aspoň doplachtím. Ale tady prostě, když ztratí napětí a klesne to pod 3 V nebo ke 3 V, tak ta baterka prostě nemá výkon, motory to prostě neroztočí, no a vám dron spadne. Takže pozor, v zimě lítat, ale mít baterky předehřátý, minimálně na pokojovou teplotu, anebo dát to tam, ale dávat pozor, pokud startujete kolem těch 15-16 stupňů, dívat se na napětí, co vám dělá, a hlavně nelítat nikde vysoko a daleko od sebe. Jo? Protože ten dron se snaží samozřejmě na kritický napětí přistát. No ale když je ve velké výšce, tak to prostě nezvládne. Takže baterky ve Phantom řadách a prostě v DJI dát nabít. Po 10 dnech nebo jak si nastavíte přes aplikaci, se vám začnou samovybíjet na skladovací napětí 3,8 na článek plus minus a 80% kapacity. Před letem jenom oživit a jdete lítat. V létě je to jedno, v zimě přehřát baterky a tyhle ty obyčejný, když budete lítat jiný typ drona, který tuhle výmožnost nemá, tak přirozeně dát baterku zase do storage režimu přes nějakou modelářskou nabíječku a při tom lítání, pokud vám regulátor neodstavuje na napětí, jakože ten můj ne, tady v betě, že jo, tak mít buď nějaký senzor napěťový nebo aspoň pípák, na kterým si nastavíte vypínací napětí a zase lítat i tyhle ty baterky do zhruba 30% jejich kapacity a tak, abyste měli po přistání zhruba 3,7 V na článek. Vydrží vám ty baterky podstatně déle, no a prodloužíte jejich životnost. Jo? Tak já doufám, že jsem to tak nějak jakoby vysvětlil. Takhle to dělám já, baterky mě slouží úplně bez problémů. Pokud na to máte jiný názor, klidně se vyjádřete tady pod toto video. Víc už k tomu nemám co dodat a díky za pozornost. No a jinak to je asi pro dnešek všechno. Hodně šťastných letů s letadlem nebo s dronem.